Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku Žáby a slunce. Byl jednou jeden rybníček a v něm žili žáby. Žili si tu poklidným životem, nic jim nechybělo, jen přes léto jim tu bývalo na sluníčku hodně horko. Přes léto se skrývali ve stínu a v bahně. Rybníček jim nikdy úplně nevyschl. Jednou v létě bylo hodně horko, ale i přesto jim zbyla v rybníčku kaluš, kam se mohli ukrýt před slunečními paprsky. A když pak přišla letní bouřka s deštěm, rybníček se jim znovu naplnil. Jednou se ale žabým světem roznesla novina. Tetka, kvá, kvá, už jste to slyšela, kvákala jedna žába na druhou. Slunce si prý hledá nevěstu. No to je strašné, kvá, kvá, víte, co se stane, když je najde? Kvá, kvá, budeme mít slunce dvě a to bude náš konec. Rybníček nám vyschne. Jejich pokřikování slyšel i veliký bůh Jupiter. Nasedl do svého nebeského kočáru a jel s ním až nad rybníček. Co je to tady za křik? Ptal se Jupiter. Slunce si hledá nevěstu. Dvě slunce by nás spálila úplně. Bohatě nám stačí jedno, stěžovali si žáby. Vy hloupé žáby, co pak nevíte, že slunce už svého kamaráda dávno má? Polekané žáby se podívaly na oblohu, ale druhé slunce nikde neviděli. Kde? Kde? Ptali se poplašeně. Zkuste se dívat v noci a uvidíte. Doporučil jim Jupiter a ještě dodal. A ať už je tady ticho, pro samé kvákání neslyším ptáky zpívat. V noci vyšel na nebe měsíc. Žáby valily oči, div jim nevypadly z důlku. Tohle přece není druhé slunce a přece to svítí. Je to kulaté, ale nehřeje to. Tak jestli tohle je kamarád jejich slunce, tak pak mají štěstí. Kdyby si slunce vybralo někoho stejně horkého, asi by tady žít nemohli. Žáby spustili oslavnou žabí píseň. Kvákali hlasitě, ale moc pěkně, že to slyšel i Jupiter. Jejich zpěv se mu líbil, znělo to jako u kolébavka. A tak si načechral mrak pod hlavou a spokojeně usnul. A zazvonil zvonec. Pohádky je konec.